Tak počkej. No, výborně, to je přístup. Ty fakt víš, zkuste 72 hodin teď. Jak jsem No, psal, že kocovinu přibíjíš chlastem zase. Je to docela hodně. To jsou vyprošťováky, ne? Vždycky takzvaný, to, nebo jak se jim říká, jo. No, Tím by to spíš zabilo ještě víc. ve čtvrtek jsme začali někde kolik, skončili jsme. Jo, ve čtvrtek jsme byli v kině na Pražičkách. To jsme byli, ne? No, právě no. Protože já jsem s nima nešel, protože už jsem, no. Jsem se chlával úplně super, jak jsem pak šli do pubu prostě. Ale pak jsem šel na bowling, no, za nima. A do 3 ráno jsme hráli bowling prostě, jako stali jsme. No, pak byl pátek ráno, bylo mi úplně strašně špatně, jsem odpovědal Miles, ne, včera. No, tak jsem to nějak přepil, no. Dneska co mi zbylo jinýho, prostě. No. Pak pošli. Co? Já jsem si nalila moc rumu, už se mi tam nevyšla ta kola. To je správný. Je pak horší než ten samotný rum, jako takovýhle velký holk. Jak to stopnu? Nebo nějak? Nebo... To nahráváš, ty pse. Se. Proradnej vlčák. Kamera.